Čau, vás vítám u další videa. Dneska si zahrajeme Silent Hill 1 na PlayStation Classic, což je malá verze PlayStation 1 a nainstaloval jsem si tam nějaký svoje hry a jedna z těch her je právě Silent Hill 1, tak se dneska na ní kouknem, zahrajem si ji, zaspomínáme, hrál jsem ji jako malej, ale třeba vůbec si to nepamatuju, takže myslím si, že to bude zajímavý pohled na zase nějakou old school hru, protože mě to baví hrát ty staré hry a dneska se teda podíváme na Silent Hill 1, kámo, tímhle to všechno začalo. Ještě, než začneme, nezapomeňte čeknout G2, kde si můžete koupit velmi levný hry za velmi levný peníze, odkaz máte jako vždycky dole v popisu videa. Tak jo, start game, easy, ať nemusím hrotit a jdem se na to vrhnout, kámo. Máme tady intro hry, už když tu hru zapneš, tak tam je takový intro, ale to jsem přeskočil, protože prostě bylo hned na začátku, já jsem to chtěl začít z menu. Prostě jeli jsme s dcerou do Silent Hillu, jakoby před autem nám proběh nějaký člověk, holka, chlap. A my jsme pak jakoby nabourali a teď musíme najít svou dceru v Silent Hillu. Jsme ve městě Silent Hill, který je obklopený mlhou a je obklopen hromadou tajemstvím. Tak jo. Cheryl! Kde může být? Cheryl je název, jméno naší holky. Je tu ticho. Moc velké ticho. Tohle město je jako město duchů. Tak jo. Cheryl. A jak budu říkat... Gustavka. Tak, okej. Okay. Teď už chodím, když držím kostičku, tak můžu běhat. Taký divný zvuk, starý. Co si děje? Footsteps. Tam někdo šel. Slyšel kroky. Jdem se tam podívat. To je prostě jaká ta stará old school si grafika, jak je tam i vidět ten tečky prostě, ten raster. To je mega. Máme tady video. Viděl Cheryl. Is that Cheryl? Ano. To je tvoje holka. A zdrhá pryč. Do toho. Where are you going? Do mlhy. Kam jdeš? Pryč jde. Hey, wait. Stop. Stoj. Mám to překládat, nebo to je úplně goudu. Jdu za ní. Běžím přímo za ní. Teď bychom se měli dostat do jedné kavárny, nebo restaurace. Za chvilku. Za chvíličku, ale až protože ještě nemám u sebe žádnou zbraň, teď jenom pronásleduju svoji dceru. Tak, tady vím, co mě čeká, přesně tady v té lokaci jsou takový psy, mám pocit. Takhle u těch garážů vždycky byl jaký zmrdí hnusný. Ale nejsem si teď jistý, co to přesně bylo za hejzly. Ale tady budou taky tučňáci, tyhle. Já vím, že dřív, to si myslím si, že čet, že oni to neměli být taky tučňáci, že to měli být jakoby děti, ale oni to museli i cenzurovat prostě. Takže nakonec to jsou taky tučňáci, kdyby. Tak tahle kamera je kámo úplně nejhorší třeba na světě. Úplně nejhorší kamera. Jak se to takhle mění prostě. No, běžím dobře, doběh jsem tam jak pán. Tak jo. Jsme tu? Oh, sirena kámo. Co to začíná? To je divné. Je víc tma. Začíná se stmívat. Dobře. Zapal si zapíček. Tak jo. Jdeme. Podel zapíčku, půjdem teďkom se pomalu. Slyším, co to slyším? Wheelchair, kámo. A broken wheelchair, what's this doing here? No, to zjistíme za chviličku, protože... Co se právě stane, co se děje v Silent Hill lidsky? Teď se změní realita, kámo. A tady je mrtvola. What's this? Mrtvola, kámo. Fůj, ty zvuky tady je furt odporná hrozně. Mega, ale. A teď nevím přesně, jo jsem. Tak jdem dál, pomaličku půjdu. Kam, to je tak divná kamera, prosím. Aha, co to tady bude? Kam, hudba. What is this? What is this? What's going on here? What's going on? Je mrtvola. Uj, tučňáci! To nejsou oni ještě, jsou asi v jiném dílu. Já myslím, že jsou tady. Kam musím zdrhnout, já nemám zbraň. Zdrám pryč. Čeko. Se zmínila realita. Další tučňák! Vždycky víš, že... Nechci nic říkat, co dělá, jak to vypadá, ale vypadá to prostě divně. Kámo, ta kamera je prostě úplně jako nejhorší. Já myslím si, že jo, já musím umřít, mám pocit. Jsem zapomněl, já tady musím chcípnout.
se snažil utéct, a mi to blokli cestu. A kde jsem se to probudil? V restauraci. Týpek se mega lek, se mu zdálo, že? A sleduj, a sleduj. A buchta je tady s náma. Paní policajtka. Nic nám neřekneš, nebude. Was I dreaming? Zdálo se mi to. How do you feel? Jak se cítíš? Já to nebudu překládat, já vám to pracám. Užijte si to. Run over by a truck. But I'm all right, I guess. Užijte si to v originálním znění, bez mých povídání. You from around here? Why don't you tell me what happened? Wait a second, I'm just a tourist. I came here for a vacation. I just got here. Ta hudba, kam? I don't know what happened. To je totálně porno. I'd like to find out myself. Uh-huh. Have you seen a little girl? Just turned 7 last month. Short, black hair. My daughter. My daughter. Sorry. The only person I've seen in this town is you. Oof. Where is everybody? I'd tell you if I knew, believe me. But from what I can tell, something bizarre is going on. No shit. That's all I know. What's your name? Myslím, že to víme stejně. Harry. Potter. Harry Mason. Sybil Bennett. Jo, Sybil se jmenuje. Jo, jsem se nemohl vzpomenout. I'm a police officer from Brams, the next town over. Brams. The phones are all dead, and the radio too. I'm going back to call in some reinforcements. Šílenej, kámo. Kdyby udělali remake téhle hry. Ty vole. Hold it. Where do you think you're going? Najít dceru. My daughter. I've got to find her. No way. No way. It's dangerous out there. Oh. In that case, I need to find her now. Cheryl's my little girl. I can't just leave her out there by herself. The hero's name. Have you got a gun? Have you got a gun? No. Take this and hope you don't have to use it. Si policajtka mi prostě dá jen tak svoji pistoli, víš co? Now listen to me. Bře. Before you pull the trigger, know who you're shooting. Děkuju. And don't do it unless you have to. To mi budeme střílet hodně, protože tady je docela dost animáků, ale myslím, že tady ty lítací, taky ty hajzlové, ty pterodaktyly, nebo co to je. Super, nejhorší. Nemáme dát. Yeah, thanks. Děkuju za pistol. You do best to stay nearby. I'll be back with help as quick as I can. Tak. Týpečka utekla a teď já tady můžu chodit. A myslím si, že tady ještě něco můžu sebrat. Flashlight, jasně. Health drink, jasně. Máme tady mapu, myslím, yes. Residential area. Chci? Tak. Aha, já hraju, myslím, že má týpek lepavku. A tady jsou... To je safe, ne? Jo. Vytvoříme si safe. Tak. OK. A myslím si, že tady už nic jiného možná není. Mám pocit. Tady ještě něco možná je. Tady ammo, myslím. Ne, rádio. Si nevemu a nožík. A ještě jedny healy. Čekej, se musím dostat k tomu. Jí. Hňupe. A kitchen knife a ještě healy. Chci všechno. Tak. A jdeme pryč. A to rádio si myslím, že si má vzít, ne? Mám pocit, že by ho měl mít u sebe. Jí. Mám jenom nějaký pocit. Možná mám blbej pocit. Ne, tak asi ne. Já si to pletu podle mě s tím Silent Hillem, co jsem hrál na PS2. No a on se ho veme až teď možná. What's that? What's that? Huh. Co asi? Radio. What's going on with that radio?
To je nejhorší. Máte třeba rádi filmy Silent Hill? Oj. Oj, je to on. Já třeba nevím, čím se střílí, ale já. Počkej. Já nevím, čím se střílí. Já prostě, jo, já si tu zbraň musím ještě. Nic nedělám. No! Hajzle. This is not a dream. Jsem nevěděl, čím se střílí. This is not a dream. No nic, já se healnu, protože chcípám teď. Kde je ten... Tady. Tak, use. No. A spotřeboval jsem oba kam, protože jsem nevěděl, čím se střílí. Takže tímhle a křížkem. Jo. Dobrý. OK. Jdem pryč. No a teď si to rádio veme. Já jsem věděl, že si ho veme. Já jsem to věděl. Tak nejsem tak špatný, ještě si to trošku pamatuju. Jdem si ho. Chci ho. Tak. A jdeme pryč. Jdeme pryč tady odsaď. Tak. Nevím, kolik mám nábojů, ale v té zbraní. Jdem zase zpátky do té Ellie, kde jsme byli předtím. Teď jsme v tom kafé, že? Jo, takže musím... Takhle doleva. Doleva a doleva. 7 nábojů mám. Okej, okay, jdem. Takhle tudy. A tady to vemu doleva. Až bude zatáčka. Já to tady vemu takhle podél, ať vím. Kam přesně. Kámo, kdyby udělali fakt remake, prostě Silent Hill 1, to bylo úplně top. Pterodactyl! Tady je myslím ta Ellie, ne? Jestli jsem správně. Yes, jsme tu. Tak jde mi čeknout zase. Tady myslím ten Dogo, ne? Někde. No jasně, je tu! Frajere! Máš něco u sebe? Doufám, že je mrtvý. Další Dogo! Dogo! Dupnu si! Ať zle. No ale už mám třeba nejmí nábojů, že? Nula. Pěkně, no. Počkej, tam je někde ammo, myslím si, že za mnou naspátek, když půjdu. Tyve, kdyby ta kamera nebyla takhle hloupá. Tak bych viděl víc. Tak tu není! Tak jsem doufal, že tu je. Tak nic, no tak bez ama jdem to zkusit prostě přežít. Už tak rypnu. Tak běž tam. Tak. Chcete víc takhle oldschoolových her, abych hrál? Já jakoby, mě to prostě baví tyhle ty staré hry. Takže úplně bez problémů si můžeme dát jakoby cokoliv. Já si možná radši vemu do ruky ten nůž, ty vole. Třeba potřebuji, vole, aspoň něco, něčím se ubráním, protože tady jsou ty debílci. To se mi lepí na kolena, ty vole, někde. Nebo byli tu. Tu school. Isn't this Cheryl's sketchbook? Oh? Hmm. She's at the school. Tak a musíme jít úplně tamhle dozadu. Ale myslím si, že to musíme projít nějak jinak, protože nějaký ty silnice jsou zablokovaný, že tam je prostě díra. A tam nemůžu. OK. Tak jdem pryč. Čekám, že tady bude ten hnusák. Já radši půjdu pomalu, protože úplně do něj nechci naběhnout, jestli tam bude. Ale frajere. Jestli něco nevidím, jestli něco vy vidíte takhle na tom malinkým tom, tak se omlouvám, že já to hraju na, vole, v obrovským 31 palcovým displeji, takže to mám ještě horší kvalitu, než co vidíte vy. Takže jestli něco přehlídnu, je mi to líto, ale prostě to nevidím. Takže si když tak omluvte. Tak. Okay, já s nožem asi úplně nic neudělám, abych potřeboval najít to další ammo nějaký. Počkej. Takže teď konc. Dustý, ale je pryč. Já to zkusím vzít doleva a podél prostě. Ale myslím si, že to nejde. Já zase nechci. Tady je, myslím si, že díra. Já mu udělám úplný hovno, že jo, s tímhle nožem, podle mě. Do nějakých baráků myslím, že tady jde vejít. Já mu spíš jenom zdrhnu, protože...
úplně jakoby... Můžu sem? To dělá on, ten písklavý. Žiši. Jsem upad. Přejmě nějaký... Amošky. Tady spíš najdu psy, ty vole. No jasně, slyším hnusný zvuk. Kde jsme? Ok, já zkusím jít furt rovně. Myslím, že tam to nejde už. Další lítací špíňák. A dogo! Tebe uboda, majzle. 20! Pojď sem. Jak to? Kriple, tak. Dupni. Tam je další dogo. A toho doga obejdu z druhé strany, protože... Jakoby oni dávají docela damage, když... No, ještě jsem v pohodě, ale já nemám žádný náboj. Tam je další dogo. Díra. No, tu jít nemůžem právě, tam ono. Tady je dogo, no jo, čus. Já ti oběhnu šelmo, ty ve, mě necháš. Přemýšlím, kudy se dostat do ty díry, tady je taky díra teďkonc. Takže tudy taky nemůžu. OK. Aspoň mi to ta mapa označí, takže... My to musíme projít, myslím si, že... Tím středem teďkonc, když půjdem dozadu, tak pak půjdem do středu. Jakoby budovou to projdem, mám pocit. Nějakou cestíčku, takže já půjdu teďkonc rovně. A tady za tou zatáčkou budu hledat, nebo to počkej, to byla možná ta Ellie, kde jsme byli, že jo? Ne, nebyla, OK. Myslím, že tím to jde projít. Ale nejsem si úplně jistý. Myslím, že já jsem tam mega dlouho nehrál. To není ta Ellie, kde jsem byl, ne? Dogos! Tady jsou ty Dogos, tak to byla jiná ulička, ale tady jsou, to si je pamatuju. OK. Tak nejsem úplně špatný ještě. Tyve, někomu zrovna přijelo Tesco a to jsem si včera chtěl objednat, jsem zapomněl. Já to zkusím vzít teďkonc do... doprava dolů. Zkusím to vzít tady doprava ještě. Kámo, ale víte, jak prostě z téhle hry byl každý posraný, když to vyšlo? Protože ta mlha jakoby skryla, jo, tady taky se nedají. Ta mlha skryla hrozně jakoby detailů, jakože takových těch věcí, co by ta konzole prostě nemohla utáhnout, kdyby tam nebyla ta mlha. A dala tomu i úplně to totální prostě atmošku, kámo, takže... Myslím si, že se mi to docela povedlo. Já vůbec nevím, jak se tam dostat teď. Z téhle hry byl každý posraný, když to vyšlo, prostě. Myslím, že tady taky nemůžu jít dál. Možná. Zatím to vypadá v pohodě. Tak kde jsme? Slyším tady enemáka někde? Ale to je další ulička. A tam bude možná nějaký item, já se tam budu podívat. A kurva. Není tady nic. Jo, jsou, je tady něco. Držu. A dobrý čus, mamamo. Nebudu se na tebe vystřílávat, ale mamamo. Čus. Hajzle lítací. Tak. Máme nábojky. To je něco. Oj! Frére, já se schovám. Tak. A bychom mohli něco najít. A viděl jsem tam něco, ale už. Uběhnu. Tak. Tady máme. Tady máme healthy. Tak, vem si, Heldrink a další. Pohoda, jsou old school zvuky, to je tak super. My jsme si mohli dát starýho Residenta taky. Já jsem hrál na streamu, já si to sejmu za chvilku, ale na streamu, jestli jste viděli, tak jsme hráli s Adisem, s Adisbakem, si nesledujete na Twitchi, tak jsme hráli Resident Evil Survivor, kámo, což je braný jako nejhorší díl v sérii. A je to jakoby first person na PlayStation 1. Resident. A jako překvapilo mě to, čekal jsem, že to bude horší. Jako bylo to úplně co jiného, podle mě tam nebyl žádný příběh, ale byla to docela fun to play docela, no. Hele. Tak kouknem, jestli tady se dá projít ven. Ne.
No já si myslím, že tady, když jsem to sejmul, tak bych se takhle s vámi rozloučil pro tenhle ten retro gameplay, už to točím půl hodiny, tak si myslím, že to nějak sestříhám a bude to v pohodě. Pokud byste chtěli třeba vidět víc nějakých starších her na PS1, mám tam třeba Diablo 1, Hugo tam mám tam Tony Hawka pro Skater 4, pak tam mám ty klasický PlayStation Classic hry, které jsou tam, mám tam ještě třeba kámo Medievala, Knightsfield, což je hra od From Softwareu, takovej předchůdce Dark Souls. Mám tam docela dost starých her, mám tam toho Residenta 3, tam mám ještě Nemesis, který doufám, že bude remake, mohl by být, bylo by to skvělý. A mám tam prostě spoustu nějakých PS1-čkových her, které jsou moje klasiky, třeba Lego závody tam, kámo, Lego Racers, který jsou mega dobrý. Jsem rád demo na PCčku a topová hra. Takže já se vám takhle rozloučím pro tenhle ten gameplay ze Silent Hill 1 na PlayStationu 1. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte like, odběr, sdílet tohle video a my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad zítra. Takže děkuju, čego, pa, pa, pa.